lyžaři, dneska jsme krouhali oblouky ve ski areálu Plešivec v Krušných horách, který mezi lyžařskými areály platí stále tak trochu za Benjamínka. Nejsou tady žádné zastaralé lanovky ani vleky, jenom moderní technologie. Na vrchol Plešivce vyváží až 3 sedačkové lanovky a dolů se spouští sjezdovky, které mají několik věcí společných. Jednak jsou to samé ženské, Hana, Aida, Pavla, Renata, a jednak jsou všechny příjemně široké a jsou opravdu hezky přehledné, nejsou tady žádné nebezpečné terénní zlomy nebo zavřené zatáčky. Zatímco v horní části areálu se svezete i na prudších padáčcích, v prostřední a spodní části kopce jsou sklony přívětivé pro pokládané kárvové oblouky, ale také pro méně zkušené lyžaře. Naopak ti nejméně zkušení a malé děti ať zamíří do dětského lyžařského parku v Abertamy, který patří vůbec k největším lyžařským parkům u nás. Dětem jsou tady k dispozici až 4 pojízdné pásy, mrkvové pole, bedínka, skokánek a fůra metodických pomůcek. Co jízda, to jiná pomůcka a navíc k celodennímu skipasu máte vstup do parku zdarma. Na Plešivci se můžete občerstvit například v kulatém apresky stanu na sjezdovce nebo na prosluněné terásce u Dostyho, třeba se speciálním drinkem Plešivec Rice, a na poctivou domácí kuchyni si zajděte do restaurace Plešivec na vrcholu Plešivec. A navíc tady se můžete i ubytovat.